podobných věcí. Takže strašně důležitý ten benzín a to všechno tam doplňovat v rámci prostě nějakých sportovních suplementů. Dělej. Dobrý je to hodně zapít vodou. Jakmile to nezapiješ, tak máš zalepenou tu pusu. Tak jo, tohle to pozor. Jo, tady vlastně, jak oni to mají nedávkovaný, je to úplně super. Ty máš